Akce. Jede. Máme za sebou bouček a jdeme si losovat pořadí, v kterým budeme losovat. Jo? Tak jdeme na to. Všechno se mají samozřejmě OK, jako vždycky. Nemáme problém. Tak jsme zaregistrovaní, máme číslo 21 jako pořadový, na bouček jsme prošli teda vším bez problému, jediný problém bylo zase to losování, jako to jsme zase trochu nezvládli, ale 215 není 250, není to tak hrozné, jako jo, ale nepogratulovali mi zase. Lepšíme se, 215 je teda číslo pořadí, který budeme losovat. Jo. Kterým budeme. No, on to bude losovat teďka Pavel, protože má vždycky držku, tak ať si to taky zkusí frajer. Kdo bude losovat místo? No, místo bude losovat, co jsme se dohodli s Pavlem, Martin, protože říkal, že když už je teda členem týmu, tak může a my mu oba dva plně věříme. Protože my dva jsme totální nuly. A Martinův názor nás už nezajímá, protože 2 plus proti jednomu je víc. Byl povýšen na rybáře, takže... Ano. Ani náhodou. We'll be right back.
Balazunská rajta. Beerbrick sektor 239. Beerbrick sektor 239. Igen? GPS koordináta, fishing plots. Jo, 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 okej, okej, vieš? Tam? Dívejte se, Kajinko, choďte tak, že vás někdo točí. Usmívejte se. Přičupno, to je přičupný. Teď se ukážem jako totální nuly. Kampra Sneaker Sector 143. Tak jak jste spoznali z Losebe? Je na hluboké vodě, je zima, snad to tam vyjde, budou brát ryby, uvidíme, neznáme to tam vůbec. Jo? Tak, nějak to dopadne. A jaký číslo jste si vytáhli? 239. Tak zlomte vás. Díky. Nula. Jo. My jsme tým nula. Holky, abych tě pro týdne vás už zabývat. Tak, tady si stoupneme, nám dají. Nám je úplně volno, dobrý. Šup. Spot Cup Sector 168. Kam spot? Dobro. No chuť nuly. Je. Neděle ráno, ve 12 začíná závod, tak co jste zjistili ráno, nuly? No tak vyjíždíme pozdějiš, jelikož jsme zjistili, že z těch 250 možných hlavních míst jsme si vylosovali úplně to stejné, co minulý rok, ale na milimetr. Takže situaci tam známe, nemusíme nikam spěchat a jdeme snad to uděláme líp než minulý rok, uvidíme, co z toho vyleze. No. Bude to boj, hotovo. Poznávám to velice dobře a děsím se. Ale uvidíme, snad něco předvedeme. Opět další deja vu. Opět další deja vu, přesně tak. Holky, to poznáváte tady, že, z videa? Ano. Já, velice dobře, ano. Škoda, že? Mohli jste poznat nové kraje. Jsme a... poznali možná jinou část Balatonu, než tu, co známe z videí, jo? Jako, takže jestli to je úplně novinkou, nevím. Prostě to nevymyslíš. Nevymyslíme, no. Prostě to je tak, když mají nuláci štěstí, no. Děláme, že? No, jasně. Ale my... jsme tým nula. Tak je 12 hodin, kluci, jste na chystaní? Skoro, skoro. A už jen loď na vodu čekáme, dáme baterku a můžeme vyrazit na vodu zakrmit. Nachystaný žrádlo máme, vyskládáno máme. A vešty si teda musíme ještě vyznat, mě jsme zapomenuli, to je důležitý.
teď jsme se rozhodli vařit, jelikož máme vyvezeno, postavený tábor, všechno nachystaný, už čekáme na píp a s plným žaludkem se líp čeká, tak děláme brgul, aby se pořádně nadlábli. Tak uvidíme, jak to bude. Uvidíme. Doufám, že než to doděláme, tak bude první kapr venku. Ať tam no, můžu do toho dát kus masa. Tak jak se povedl guláš, Luďo? Udělali jsme ho skvěle. Pak úplně perfektně. Divím se kaprům, že se nepřijou na něj podívat. Ukázali, že? Jak to chutná vám? Je to horký. Ale dobrý. To dobrý. Musím potvrdit, že to dobrý jak svině, akorát strašně horký. Už jsem si dvakrát spálil hubu. Si stěžujete chud. Je neděle večer, něco po 8 hodině, co se děje, Pavlíku? A občas tady máme nějaký kontakt, ale asi to není zajímavý ještě. Dobrý. Není to dobrý. To je to stejný. Všechno vyladěno? Jo, všechno nachystaný a uvidíme, co se bude dít. No. Snad konečně něco přijde, no. To pípol dvakrát po sobě, víš? A která to byla udice? To bych viděl. Jedna z nich. Máme závěr. Valí jak svině. Pavle, pohyb. Strahu, bojlí, krmení, máte všechno, jo? Výborně. Trochu vyspaný? Jo, trochu jo. No, tak nějak. Dura! Upad. Upad mám u bojku. On upad? Ježíš. Ale to má srdce. On upad na lovi. Živák. Já jsem živák, ale ty neumí podebírat kapra. No, podeš to? No. Deset a půl, no. Možná 11. Ne, 10,5. Na. První ryba úspěšně zdolaná. Ano, první ryba úspěšně zdolaná, krásný kapr kolem 10 kilo, super. A teď dáme pozdrav. Ať ji oslavíme. A my jsme tým 0. One. Ein. Gram lava. Jo? Kilo se vyjde setmi. Já to nechci jít. Kilo, už mě nešuj. Kilo se vyjde setmi. Hej, jdeš? Nie,
No, jestli, já nevím, nahoru, jestli to je. 9,75. Jsme si nerozuměli. Tak ještě vím. Tam. A ještě. A dobrý, jo. Good. No, no. Tak na rybu, tak. Tak chlapi, máme pondělí ráno, co se to tady děje v tom kempu zase? To bychom taky rádi věděli. Přijeli nám to tady trošku vylepšit. No. Měli jsme tu hodně asi bahna, tak nám budou dělat nové cesty, dlažby. No, zase to bude, zase rodeo, ty vole, tohle. Lišta, bobkat. A už to tady sypou, už to, to bude bordel, že se z toho poseru zase. Takže Balaton a staveniště prostě nás nemá. To je nikdy nekončící příběh. Never ending story. Přesně tak. Z toho mobilu ani nenajíte, že ho? No. Musíte podívat, jak se kousá na Google. No. Už se správně žvíká. Ne, hlídáme ta vyhár. Tady je převezeno? Převezeno, nachystáno. Uvidíme si přijde další kapr snad, jo. No. Moc to nebere, tak snad se to rozjezdí. Má být pěkně, jak asi přijel na Mělčinu, uvidíme. No, já bych si moc nepočítal vůbec. Ta voda se jenom tak neohřel. No ale ta ryba může být zvědavá. Uvidíme, ještě nepřijel, jak všechno potáhne na hloubku. Na hloubku, no, na 2,5 metru, nebo kolik tam je, tak dáv to nedostane. Ale jednoho máme, to je důležitý. Ahoj nuly a nulky. Ahoj. Ahoj. Je pondělí večer. Máku maj. Tak jak jste strávili dnešní den? Na vodě. A? V posteli. A? Ocením. A? U karet. A? U piva. A? Už nevím. A? A? Společně. Aha. No společně. Načeně. No společně. A na stavbě.
A na stavbě. Hlavně na stavbě, výborně. Do rána máme co dělat, musíme výborně rozebrat tu dlažbu, aby jsme museli odjet autem, vole. Takže, stavba byla divoká. A co ryby? No, na ryby jsme neměli čas, protože jsme museli dělat chodníky, dlážit obrubníky. Hrozný, jako. No, a teď budeme na ty ryby možná. A teď večer budou 2:15 do rána, slíbil Martin, teda Pavel. Martine. Já jdu ze spodu? Já jdu ze spodu, ne z vrchu, vole. Magur, vole. A my jsme tým 0. Týme na staveništi. Nazdar, Marťo. Tak jak jste se vyspali? Bohužel dobře celkem, až na pár lišek, co jsme tu honili, tak ani pít, no. Nic s tím nenaděláš. Ryba není. Jako rodinná rekreace je to výborný. Jako... Něco se naučíš a i... Užíme jak pokládat dlažbu. Rodina dovolená za všechny prachy. Tak, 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 tak. Za 1,5 milionu foto. Nebylo to laciný. Hele, za adrenalinové zážitky si musíš připlatit. To něco stojí v dnešní době. To je pravda. Dneska je to vyhledávaný prostě. To je pravda. A za chvíli začne vnitřní. Všecko umístěno. Uvidíme, co se stane, no. Menší změna, zase. No, možná další zoufalý pokus, nebo já už nevím. Končila nám šichta na stavbě, tak si užíváme, no. Na ryby půjde možná v sobotu, no. To se oteplí. Co? Dvě za ráz určitě ne. Ať nemusíme spravovat vás, ty vole. U vás ani tak nejde, ale ta skluzovka bude drahá.
Tam se nechtělo už. Jo. Ahoj Luďo. Ahoj Martinku. Další úspěšný den na stavbě. Jasně. Co ryby? No, já bych začal těma většíma úspěchama, už jsme položili podlahy, teda položili jsme teda zámkovky, tak. Ryby jednoho malého kapra za noc, jinak ani prd. Ale zjistili jsme, že to, co tam naházíme, dokážou ty kachny za tu noc komplet všechno sežrat. Takže musíme zvýšit dávky krmení, aby ty kachny neměly šanci to sežrat. Kam jdeš pincet, no? To je pokoj v kýblu, ale já teď ho to nevidím, víš. Holky, je tam návazec, podejte nám návazec ještě. Vole, na tebe je spolek, vole, jak svým. Návazec měl dělat ty, hňupe. Ležel u toho kýblu, všetko bylo nachystaný. Tak kdybyte ležel, tak tady je, ne? Dobrá ryba počká, vole. Hotej, hotej. Máš to za tu kameru. Nemá to za tu kameru, stane se. Vidíte ho tam? Třeba ne. Je hotovej, celý. Mrzdí. To je akce, jo? Už se nedivíš, proč nemáme ryby, že? No, protože Pavel, vole, jde pro kýbel. Jo. To je ty dvě kule, no, hoď to sem. Tam je hotovej, zabalený v čestě. No, já bych to neřešil, dones ty dvě kule. Blbci v akci, vole. To jsem. Jedem. Teď jsi se dovezal rybu, Nela? Když už, tak nějakou malou, 3 kilovou. Že ty 3 pí, to nebude velká ryba, podle mě. Jo, něco tam něče většinu, nebo ne? A už to spadlo, no, takže už je tam hovno. Už tam není nic, to povolil. Hovno, asi bruch, nějaký čupka malá, on to upadlo, takže
Prostě Pavel to vzal do ruky a se to je v p***. Musíme si to příště vyměnit, že já umím zaraz řídit a ještě motat, jo. Tak ještě jednou a slušně, jo. Jak se to bylo, Luďo? Nevytáhli jsme to, nevíme to. Něco malýho, ale hodně malýho. Jo, proto to tam pořádně nezabralo. Jo. Uvidíme příště. Jo? Tak. No. Konečně nějaká akce přes den, že? Okay. Malýho cejna jsme chytli. No i podle záběru to tak vypadalo, že to nebude nic zajímavého. No aspoň se něco hejde. Další slunný den na stavbě. Již čtvrtý. Lišta zleva, lišta zprava. Zrovna jsme říkali, že to máme jako zadarmo v lázních. Že tu sedíme a krásně nám vybruje celý tělo. Máme masáže, vole. Masáže zdarma. Masáže v ceně. V ceně. Masáže v ceně. Ne, zdarma jsem posaral. 1,5 milionu hufů. Za to, že tu máme masáže v ceně, vole. Něco nového, týme? No, je nový, musím říct, dodělali chodníky. Máme dalších 10 metrů hotových. Dalších 10 metrů. A očekáváme opět nástup vibračních lišt, který tu řvali od rána, ale teď pro štěstí mají obědovou pauzu, tak zase se rozjede a bude zase prdeli. Jako. Žijem si hodiny klidu a jdem do toho prsama zase. Jdem do toho prsama, no. A co se rybolovu týče? No. Jeden malý kapr, jeden cejn, to je všechno. A to ještě jsme to museli vzít někam úplně do prdele, ale jakož už jsme zjistili, že stavby vedle se posunuly, tady finušujou, tak jedou vedle, tak se toho prostě nezbavíme. No.
jak pustí vibrační tu destu, tak si tu aspoň dáme zase masáž a posedíme, povibrujeme a uvidíme. No. Jak říkal Pavel, v neděli začí brát ryby pěkně a jak se tady začal dělat, dostavět a dělat vibrační desky, tak se tu nazvolání píp už konec, šlo sem jde. Takže smůla. No. Prostě standardně máme problém s losem. Na to se napijem. My jsme tým mula, hu. Ať to jezdí. To jezdí, jo. Možná moc vibruje podlaha, tak to pípá, vole. Nějaký oběšené cejn nebo nějaká 3kilová rybička zase. Tu vy? No, tady to zase visí, tradičně. Máme, že jo? Uvolnil jsi to? No, uvolnil, to je doleva úplně. Uvolnil jsi to? Jo, to je doleva, dívej. Tam ryba. Skoro 7. Skoro 7, no. Viděli jste tam. Ale jo. Ty si dá předtím, než to tam sedíš. To můžu pustit do toho. No to musíš pustit. Já už to nebudu. Pro mrtvé kapro jeho nezvedneš. Nic. Jo, maká. Tým nula. Tým. Thank you.
malá dávají. Mám ho polít ještě? Chtěli jsme ho pustit, ale zvažovali jsme. 6-0 5 pade, no vidíš. No, tak je to. Do nohavice. Myslím, že bych chtěl vytáhnout to velký. Jo. Perfekt. Martin, ještě dobrý. Jo. Takže tam převáží cíl ponožky. Kasi? Vydrží. Na 40 a 5,50. Je pátek ráno, konečně jsme v noci dostali pěknějšího kapra, celkem jsme chytili 3 ryby za noc, najelo to, jeden kapr 16,40, druhý 5,050 a třetí mrzáček, ale byly 3 ryby a jsme spokojení, všechno z jednoho místa. Namakané cenu, ale ne, zase vysolení, víš? Teď už cítím, to vysolo za nějakou slavičku, nebo něco, no, už bojujeme. Kdyby jsi to jich nežrál, vole, tak ti to jde všecko úplně líp. Je vole, ty hovado. Když jsme podběrák, už máme v lodi. Vidíme, to pěkně mám položené. Vole, teď se rozjede, vole, a jsme v kvardelí. Tam je Slaviče, na tým štěnec, to bude ping. A je to 8-10. A jo, to podebírání, což je horší, jak ten radar, vole, to podebírání. No, když ho podeber, no, ať už je zmoženej sám. To je samá Slávka tady. Vyřadečeňko. Dávlo? Vlastně.
Já by se Pavel moc hejbal, pak bychom nevěděli, co s ním. Váže, tak jeď pici tvář. Hele, jedu to si. Kolego. Cheese. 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 Thank you. Když já, zůstaň. Mám čeho natočit? Tak, právě jsme si plácli, chytali jsme další desítku ven z vody, našli jsme místo, kde to jezdí. Hlavně přestali jezdit buchary, který tu jezdili 10 hodin denně. A už je vidět, že ta ryba najala sem, začínají brát udice, začínají brát ryby, tak snad ještě do večera něco naděláme a přes noc, aby jsme měli nějaký bodíky a dostali se trochu nahoru. Jo, takže super. Takže my jsme tým nula. Kam se klidně tři vejce bez problémů. Tři vejce chtěl na ten mělku. Ludě, co bude k obědu? No, vypadá to, že skvělý bramboráčky. Nastrouhal jsem... práci, že? Já jsem to oloupal. Já jsem to nastrouhal, celý namíchal s Pavlem a Pavel akorát peče. Že tomu jde nejlíp. Co to pracuješ, Kájo? Pořídili jsme si domů malý štěně a rozhodla jsem se to ukázat světu, takže jsem založila stránku, kde píšu informace o tom, jak nám malý pes roste a podávám prostě informace o internetu, bo o tom, co je, vzhledem k tomu, že jsem ho nic nezveřejnila, tak jsem se rozhodla něco napsat, když už tady mám teda čas. Tak pracuji na tom. I think we are finished. Is everything you need? Sorry? Is that everything you need? Really, please, please, lift it up again. Okay, the yeah. Water. You could go. Yeah, you ready? Máme pátek večer při krásném západu slunce. Tak jak byste zhodnotili krátce, kluci a holko, tady tento náročný psychický závod? Tak já dám slovo bratrovi. Ať... Díky, bratře. Bratře Pavle. Jo, bylo to náročný, no. Hlavně fyzicky a psychicky tedy. Na té stavbě. Začali jsme pěkně. Jo, tahat dlažbu není žádná prdel. No, co se týče nejdřív pozitiva, jako. Levnička fungovala fenomenálně. Bok pánev byla vynikající, jo. Jídla jsme jí dostatek. A začátek nás úplně uhranul, ne ta ráno desítka, pak ty negativa. Od 7 od rána buchar. Do 7 do večera. Do 7. Takže jsme se museli psychicky vyrovnat nejenom s tím, že sedíme opět na stejném místě na balatonu, ale i s tím, že tu celý týden spravovali dlažbu a buchal buchar, takže nám padaly swingry z toho a no, rybačka úplně na hovno. Což se změnilo teda ve čtvrtek večer, kdy začaly chodit krásné ryby, přišly nějaký záběry, tak jsme se z toho trošku odlepili z toho dna, ale nicméně doufám, že příští rok pro nás bude ten los milostnější, nebo milosrdnější, lepší řečeno. Už ten kemp bude hotový, no. Kájo, jak to by se líbilo na balatonu? Já jsem tady šťastná, mně se tady líbilo, poprvé jsem tu a doufám, že si to zopakuju.
Takže sem pojedu ještě jednou a to, že teda znám tohle místo z videí, tak mě nějak nevadí asi, protože vidět ho naživo je něco úplně jiného než z té kamery. To je takový větší, takový masivnější takový prožitek, že? No, ale to stavbu na videu neprožiješ. Když se podíváte, jak metrů jsme udělali a udělali. Nemáme se za co stydět, ale... Tak budeme věřit, že v noci třeba přijde ještě nějaká největší ryba závodu. No, jako věříme, jasně, že konce. Proto tady jsme. Teď přijde 7.20 ráno, se na ní můžeme podívat společně, jo? Takže my jsme tým 0. Nevadí. Pejďo. Co dělá? Říkám pipa, než aj na ten slinger. Jak se odtlakává pipa? Jsem to tady ty kamery, jo? Krádu daný, krminu. To tam jsou chrát játrovky. To je to játro, ne tady to? To je játro. Škoda, že nejedem za západem slunce. Mohla to být taková romantická výška, co? Pak já ti chvilku dám, jako vždycky, ale... Chodě se slušně, mě se to nedá používat, ten materiál pak. Ty to vykladej, vole. Nemusíš pěchat, máme čas. Jo, ty dom jedem až zítra, já jsem v klidu. Hlavně by to vydržel sílo na háček a kapr. Jo, ty úplně. Pojď ti traverzo, vole. Pojď Klaviazo, pojď k nám. Pojď k nám, my tě nepustíme, neboj. My ryby nežere, my nesmíme. Pěkný. Je tma, už není vidět, jak je veliký. Motána jste pěkný. Ty vole, teď mě vyjede pod loď, debil. No, ty jsi dobrá, ty to znáš už asi, že? Ty vole, pod loď, jo, furt. Už jede ven, dobrý, dobrý, nic ne to. Nech to. Nech to, dívej, teď by šel, no zrovna. No, tak není tak velké, vypadá. Není tak velké, jak se dělá, teď by to mohl vzít, ne? Jo, bomba. Pomalinko neho zaplavat chvilku. No jo, je pěkné, to bude sítička, člověče. Jo, to je náš masílek. Pěkný, hezký. On se nezdá, pěkný, pěkný, má pěkný pupek, kamarádky, jak si měl. Máme si tu čelovku, ne? To je Kajina, že? Ne, to je Martina. Slyšel jsi dobře, jo? Mhm. Uh-huh. No to radši nebudu šahat. Bez kyblu, prosím. Bez kyblu? Tak. Tak. Naber přímej směr, jo, hlavně. Páju, bude to vodovaný? To ví. My už malé ryby neumíme chytat, my už jenom ty velké. We'll be right back.
skoro 60 kiloček. 59,04. Super. Tak. Pánové, teď si dejte škopek a já se jdu najíst. Jo, my dáme Víď škopek a ty se jdeš najíst, tý hrdinko. Polož to tady, jo? Zase byla výměna, vole. Je to bodovaný pája? Určitě. Krásná, tak 10-11 kg ryba. No, to je dělat chceme. A hned věděl, co má dělat. Pod loďou lítat. Pod loďou lítat. Jenom pod loďou, on nechce vylezat. Si podíváš na tu lopatu, co on má vzadu, vole, tak... Dobrý. Nemám lásidlo. Škoda, že byl tak vysoký. Jo. Ne, no, neměl kubek, ale tak video. A kde neby byl vysoký, to je 20 vyšší. To dáš, vole. Půjde jsem celý týden, vole. Jak to, to není boskuda, vole. Byla říkají chlastali až do konce. No do konce vydržel mláci. Jako začalo to chodit tady z těch míst, prostě kdyby tady býval, nebyl takový bordel celý týden, tak se dalo chytat. No. Kdyby jsme to každý den, tak jsme na bedni. My jsme teďka zachytali takřka 70 kg za tohle, za ten den. Za ten den. No. No jo, no. Chci si vybrat lepší staveniště na příští. Ještě lepší staveniště, bo. Nebudu sázet stromky, ale klíky. A neseka trávu jenom. Tak, no vlastně ty bereš lidíců. Co ty vole? Jo, už. No, to se třepe trošku. Trošku se zatřepá, to vysí, vole. Ne, to táhne ryba. Já teď to povolilo, něco povolilo. Už jsme mohli tahat rybu konečně. Jo, je to ryba, už tam je. Už ho cítím, už je venku ze slaviček. Je pěkně pod ně. Nebude asi extra velké, bych řekl. Nějak se třepe, podezřele. Jaká namakaná 3-kilová svině? Ne, zabral konečně, no. Se styděl možná. Bere si. Oj. Tak se ukáž, pešáku, nespadneš. Víš, jako i ty trhance dělá strašně. Není, co to je za rybu.
Není vidět, je to na dně furt. Tamhle už ho vidím, no, není moc velký. Ale body budou. Připrav se. Pora tady půjde konečně na hladinu. Bodovaná máme, pomalu, pomalu. Vlastně ani mrkne, hele, vlastně. Ukáže ho kluka, no jak vyšité, není vidět. No, paráda, tak pojď s ním pomalu do lodě. 8, 80 kg. A pupek. Je hodně stavěný. A pupek, dobře rostlé. Já Tyrko mu zachutnal asi. Něco malého z naší dílny. Vámený. Sekle je tvrdě, ne? Mm-hmm. Ty háčky nemají chybu. Dáme zase tady toto, ne? Asi. Nebo dvě koule, ne? Dvě koule tam. Dvě, dvě koule. Dvě koule jsou tady. Už mi jehlu, jo? Na co? Budeme ještě už dávat, zase dělat nebudem, že? Nebudem, to už nestihnem. To je ještě tak jedna jízda, až to dobře půjde. Na tu první. Čekaj, toto je větší beton, jo. Dáme jí na pořádný závaží na finále. Budou další body. A čím víc jich máme, tím víc mě to sere, jsme si nezachytali celý týden. Neskutečný. Krásná ryba zase. Tak ano, položeno na to, pak ho tam dáme, aby byli něco. Ale tak vole, jde do toho dotření. Jde zavřít. To vyzkouším, ukáž, tak to prostě vezmeš. Zajdeš až na konec, že? Tady je někde. Až to tam bude úplně lehce. Tak šup, je to tam. To je rukama asi. No. Jo, mi deset. Tu si jde na pekáč. Ani u rady jdem. Tak nejsme tak špatní rybáři, prostě měli jsme si to natáhnout, připravit bohužel, bohužel, co se tady dělo, neovlivníme. No. Říkal tě do tě zpátky trefím, vole. Vidíme? Tak Pavle. Po raním velice solidním finiši, no. Jak jste nakonec dopadli? Tak udrželi jsme druhou stovku minimálně a útočili jsme na tu první, no. Takže docela dobrý. Po těch čtyřech dnech tady toho bych to nazval, no, zoufalství víceméně. Zoufalství na stavbě. Zoufalství na stavbě, já myslím, že nakonec jako slušný výsledek. Můžeme jít na ryby dál asi, no. Tak šťastnou cestu. Dík.